Dobrý den, vítám vás z Říčan u Prahy. Město, ve kterém je krásné rodinné bydlení. Dneska tady mám pro vás perfektní rodinný dům, který lze předělat na velkorysé rodinné sídlo, anebo ho pojmout jako investiční příležitost. Pojďme se na to podívat. Věřím, že vás tato úžasná nabídka rodinného domu v Říčanech u Prahy zaujala. A tak mě neváhejte kontaktovat. Budu se těšit na shledanou. Telefon zvoní. První zájemci volají. Dobrý den.